Fucking demons. Rainstorm. Do píči. Hej, tohle to musíme vzít. Jako Rainstorm, jo. Čumte na to, on skočí. Točí se dokola jako kokot a do toho střílí, to je nádhera. Ten účest to byl Donato po 200 subs. To byl Sick Boy z Trainspottingu. Je tam i skin na Damiena, jako Damiena Danteho. No. To je plechovka, se kterou otevíráte portály mezi démonským světem a světem lidí. Tak samozřejmě součást toho, co v ní je, je veverčí sperma, jasně že je. Co byste čekali jinačího, hej? Tak, jo, mrazulíku, díky moc za 200 korun, dobrý skurvený, nějaký drobný, aby si nám neschudnul. Teďko spíš bych potřeboval možná trošku schudnout. Takže když se veverka vystříká, otevře se brána do pekla. No. Ale do píče. Jakmile ty svině začnou mít... Jakmile nemáci začnou mít štíty, tak mě to začne pěkně srát, protože štíty jsou kurva otravný. To je... Píče, já tam nedoskočím, to je trapný. No jasně, Dante, tak ty vole, tohle to je tvoje rodinný sídlo a byli jste tady se svým bratrem, co je na tom tak těžký od pochopení, to je celkem jasný, hej? Kdo jsem a kam v životě směřuji, baby? Takže máme dokonce i hook. A vůbec, koho zajímá, že oznámili nový Shadow of Mordor, teda nový Middle Earth, Shadow of War, když je oznámený nový Black Hole? Teda kurva, co jsem to právě řekl? To mě nezajímá samozřejmě. Tohle to je ten správný útok, vy si ho takhle hezky protočíte, baby. To je to, jak kdybyste točili s berlema, hej? Martin Rota by zvládnul tohle kombo jak nic. Oh, kurva, co je tohle? Doom? Kurva, tyhle ty kundy mají kuše, no to je paráda. Tak. Pirátil si někdy? Ty vole, kdo kurva nikdy nepirátil, vole. To není ani otázka, to je prostě, ty vole... To je celkem jasný. Dante, ty kokot. Ty vole, ty prostě musíš cápkovi vyrazit plechovku z ruky. Chce to víc indie her na tento styl, hlavně s takovouhle hudbou. Tohle ale není indie hra. Jo. Ale no tak, a musím tam dolít, tak to není co řešit, dej. Ale no tak, jsem mohl slítnout. Teda takhle, mohl jsem to ještě, a to je. Přesně, tohle je closed beta. Vždyť vidíte, jak je to lineární. Devil May Cry je normálně open world RPG. RPG. jo no, hej, Devil May Cry je normálně open world RPGčko a jmenuje se Final Fantasy. Agrely, potřebuji pomoct, dneska jsem dělal prank s písní na kámošku a ona se se mnou chce zítra vyspat, ale já mám přítelkyni a nechci bla... Hele, kámo, já tady neřeším tyhle ty hovna smyšlený, jo? Musíš k Herdinovi nebo někam, ke Kájovi, Michael Leverage, kdokoliv. Donato, vole, po streamu.
Já jsem debil vyjebanej. Počkej, tady není kamera, tady je akorát tadyhle ten neboštík. Tak ho ale zajebej! Ježiš, to je hňup. Vypadá to jako Tekken? Jako tahle hra? Jo no. Tekken vždycky byla hack and slash hra. Jde v tomhle stovo něco jiného než o zabíjení. No! Jde tady o odvěkej souboj andělů a démonů. Všechno tohlesto. Cože? My hrajeme za Danteho a přijde se podívat pan Dante. Koukej, hej, Damiene. To seš ty? To jste Dante. Ten opravdovej, ne ten spisovatel, ten z té herní série. Ty jo. A počkej, teďka přišel ten pravej Damien. To je ono, penetruj tu prdel, 3000 penetrací. Čím tlustší jsou, tím tvrději spadaj. Krása. Dante 2013. Dante. National treasure, motherfucker. Co se stalo? Hej, je to úplně jednoduchý, tady v Gedu. Někdo prostě šel přeříznout tvoje optický kabel s tím, že prostě že ho prodávaj, že vydělá něco málo na mědi. Kokoti jebnutí. Už jsme zpátky, všechno je ready, ok. Už tady nic nebude padat. Že jo, Growy, ty kokotko skurvený. Ty vole, není doma tolik dnů, všechno běží úplně v pohodě. V moment, kdy se vrátí, padají streamy. Ale co to je tohleto? That's what she said. Tohleto je sklad v Alze? No jasně, že jo. Ty jsi zelený, jako hej, tady to, ten drink má zelený logo, náhoda. Tohleto je začáteční level, takže... Tak prej vrchem. Tohle je Danteho původní účes. Teď někde bude taková ta postava, hej. Ne, nemyslím tuhle. Píče, tyhle ty kurva nenávidím. Great. Form the police immediately, but do not approach him. He has a history of physical violence and is a known sexual deviant. This is Bob Barbas, just doing God's work.